Ubylo další 14 dní a my máme další díl povídání u piva s Pandátou Výčepním. Dnešním mojím hostem je muzikant, producent, fyzioterapeut. Máš ještě nějaký? Otec. Otec, to je krásný, to je krásný. A maličko si děláš i jako do těch svých klipů to oblečení, takže maličko do toho fashionu děláš, je to tak nebo ne? To mám rád fashion. To proberem. Štěpán Hebík, 7x3. Ještě máš nějakou přezdívku? Zatím ne. Já jsem Štěpán, klidně pro tebe. Žakán, A to bylo ještě v takém období, kde jsi dělal reggae, tak k tomu se pak dostaneme, protože to mě trošku zajímá. Já ti předám na začátku toho povídání, vždycky dávám slovo hostovi, aby řekl nějaký svoje prostě moudro poselství, nebo to, jak prostě bych chtěl, protože to ten podcast vzniknul v době, kdy nemohli lidi do hospod, tak aby na nás nezanevřeli, a prostě pokračujeme v tom, takže je to tvoje, přivítej svoje fanoušky, hosty, kamarády. Tak já zdravím všechny, kdo bude poslouchat tady ten rozhovor, a jsme příjemný prostředí tady toho podniku, mně se to tady hrozně líbí. A těším se, až si tady pak dám jídlo a až si s tebou tady pohovořím u Plzně. Tak na zdraví. Ale Budějčák a budem se hovořit o Plzni. Hele, já mám rád Budvar i Plzeň, takže já nejsem takový ten, že v tom hledám nějakou rivalitu. Mm-hmm. Mám rád Plzeň i Budvar. Je pravda, že z Budvárku občas ta hlavička pobolívá, ale... Jako, tak jestli jsi na něj trošku zvyklý, tak ono to zase tak neto. A já tady mám pro tebe připravenou takovou mini anketu a jedna z otázek právě na tebe jako na Budějčáka byla. Aha. Prazdroj nebo Budvar? Já právě moc nemám rád otázky buď a nebo, protože vlastně to je hrozně těžký. Hele, já to mám připravený takhle tu mini anketu s tím, že jsem rád, když mi ty hosti klidně řeknou tohle proto jasně, a nemám to tak jasně. Nebo tak. Prostě klidně to můžeme rozvíct, jako prostě dobře, obavit dobře. Se o tom. Takže ty jsi pod obojí úplně v pohodě. Jo. Stejně jako můj kamarád Milan Guláš, hokejista budějický, který má hrozně rád Plzeň, ale prostě Budvar má taky rád. Říká se, že Plzeň je dobrá na ledviny, ne? A Budvar na vytrávení. Prý. Jo? tak to máš takhle rozlišený, když si potřebuješ stravit ledviny, jdeš na Plzeň. Tak to je hezký. Super. Já vždycky na začátku se toho hosta ptám právě na prostředí toho Jelena. Ty bohužel jsme neměli moc čase, aby ses tady prošel. Neznáš to tady, seš ale tady i tak poprvý. To na mě dejchlo. Jasně, to je krásný, ta energie, jasně. A ptám se na první setkání, což je taky naše úplně první setkání, což je taky unikum, jako většinou ty hosty znám. Takže máme úplně první věc. Než přejdeme na to mini anketu, když bych se tě ptal, tak vlastně jak ty se dostal k muzice? To souvisí asi s tvojí rodinou, že je to tak? Hele, asi úplně přirozeně cestou mých rodičů, který oba vystudovali teda konzervatoř. Moje mamka studovala příčnou flétnu a můj táta lesní roh. A oni se vlastně potkali na té konzervatoři, a tam se vlastně zamilovali. A můj táta pak vlastně nějakou dobu hrál v komorním nějakém orchestru a v divadle a měl svou kapelu, byl v Auzu, jako by místo vojny, byl tenkrát v Auzu. A pak hudbou se úplně neživil, protože pak s Láďou Faktorem vlastně, když zakládal vlastně první soukromý rádio, že jo, po tom 89., tak pracoval u něj. Jak se jmenovalo? Můžeme udělat reklamu rádiu, který už neexistuje? Rádio Faktor. A on to ono ještě existuje, jo, on se to pak nějak jako koupil po nějakou dceřinou, jakoby, se to stalo nějakou dceřinou, jakoby, společností. A no a takže jakoby já jsem k hudbě měl vždycky blízko už jako kvůli tomu, že teda rodiče byli muzikanti, sami hráli a i u nás prostě doma vždycky nějaká hudba jako frčela. Ať už to nevím, když jsem byl úplně malinký, tak to byl nevím třeba Tina Turner, James Brown, Bob Marley. Dobrý Michael výběr, Jackson, dobrý Phil výběr. Collins a tady někde jsem se doslech nebo dočet, že vlastně, když jsem byl fakt malinký, asi rok ti byl, tak taťka jezdil někde na lodi, nebo... Jo, to bylo právě po tom 89., tak už přesně nevím, jak to bylo, ale byl prostě nějaký ne casting, ale prostě nějaký výběrko asi na nějakou kapelu, co by měla jezdit v Karibiku jako na lodi. A oni to vlastně vyhráli. A tam vlastně vystupovali i s těma místníma, prostě Afroameričanama, takže tam i táta už teda jakoby hrál reggae v tu dobu, ale tam si myslím, že k tomu ještě jako přičuch. Tam nasal to domácí, jasně, chápu. Takže vás opustil na chvíli, aby se vydělal hudbou a zabezpečil rodinu. To už nevím, tenkrát jsi si tím úplně vydělal, ale přivez nějaký dárečky, takže jsme to odpustili.
Jasný, jasný. No ale vy jste multiinstrumentalisti, ne? Jako, ty jsi jako mladej hrával na klavír, ale jako no. Z donucení, co jsi říkal. Já jako žádný nástroj neovládám mistrně, takže jako instrumentalistou se nepovažuji, protože to neovládám aspoň nějak mistrně, mm-hmm. ale jako když skládám, tak, tak používám prostě piano k tomu. Jasně. A dlouho jsem hrál na trombon prostě. Jakoby je... Dlouho jsi hrál, teď jsi dlouho nehrál už? Nebo se něco, jsem dlouho nehrál. Nebo se něco vlastně, změnilo, nebo nezměnilo? Vlastně ten náš rod jako hybíků je vlastně... Dechaři. Jsou dechaři, jako už po generace, takže já jsem třeba, nevím, pátá generace, co jakoby možná i víc. Jo, až takhle, no a ty vlastně máš ještě bráchu, ne? Žesťový jakoby instrumentalist. A brácha se dal na bicí. Tak ten utek z žesťů a... Přesně. Já teda jako mladý jsem hrál na klarinet, pak saxofon, pak vojna a... Tak sáko je dobrý, ne? No jo, ale to vojna a od vojny nic prostě, no, takže... A já už jsem z vojny fakt jako hodně dlouho, no. takže už bych asi taky nic nezahrál. Nedávno jsme se stěhovali jako skříně a tak jsem vytáhl klarinet a dal jsem tam stěží ovčáky a... To můj táta právě místo vojny šel to auzu, což bylo jakoby takový jako uskupení vojenský. Jasně, pamatuju to, no. A to byly právě jeho velice divoký léta, protože on furt v té době provokoval ty komunisty. Jasně. Takže byl několikrát zavřený prostě, protože si fakt z toho trošku dělal takový jako... Hodně to fakoval, prostě. Takže... Byl to rebel. Takže rebelství, máš po taťkovi rebelství? Hele, tak minimálně klipy. Jako mám v sobě rebelství po táto, ale zároveň takovou jako jemnost po mojí mámě, která je jakoby, jako pravým opakem. To je taková jemná duše, která jako to všechno usadí zase zpátky na zemí. Takže to můj táta vždycky potřeboval. Jasně, ale tak to je zase krásný, že vlastně tu mamku v sobě nezapřeš. Když jsem tady představoval vlastně na začátku toho našeho povídání, tak si zmínil tu rodinu a to, tak to je prostě ta mamka v tobě, je to tak? Asi, ale vždycky to máš, že jo, vždycky se v tobě problejskne část... Genu toho a část genu toho. Přesně. Je to tak? Tak to je krásný, to je krásný. Tak ještě, že mamka není taky rebelka, to... to bys byl úplně frdeli. Ne, to už by pak nefungovalo, protože víš co, jak máš ty kontrasty, ten yin a yang, tak to prostě... Jo, jak tam jsou obě strany mince, no, tak je to potom špatně. To vznikla černá díra, že jo. Tak. Takže byste dokázali prostě jako rodina přijít zahrát na svatbě a obstarat to úplně v pohodě, nebo ne? No, jako ta kapela mýho táty to dokázala. Já myslím tady, jako vy jako hebíci, jako fakt jako... Jako takhle, jako váš rod, rodina. Něco byste, jako, asi něco jsme se, dali. Jako několikrát jsme se potkali na pódiu jako ve stejnou chvíli, ale nebyla jsme úplně taková ta rodina, kde bychom se vždycky jako stmelili a hráli jsme spolu. Jako. Happy family. Happy no, family, přesně. Tak s bráchou si hrával, ne? To bylo jo, s tím jsem hrál. Animals, pap, to... Spousta let. Barbere, v klidu se napij, je vidět, že jsi žíznivý, úplně v pohodě. Já jsem totiž... vyrážel z Budějic dneska a já totiž nemám rád klima v autě, víš, takže jsem se vždycky jako trpím tím horkem a o to se těším pak třeba, že si... Že si dáš to pivko navíc, na ty ledviny, dneska na ledviny. tak na ledviny. Super. No hele, úplně první vždycky otázku na to povídání, já mám pivo nebo víno. Si pivo, ale víno taky dobrý. Jo? Takže podle příležitosti, jo? Třeba mám rád, ale když jako, když nemusím chodit do práce, nebo když mám nějaký trošku volnic. To bych taky chtěl někdy. V létě mám trochu volnic, tak popijím jako skrz celý den takový úplně mikroslabý stříček. Víš, že to jako je úplně... Jenom lehce střízneš tu sodu, aby nebyla... Přesně, jenom malinko řízla. Když to šťávě si dáš víno, no. A vlastně jako nejsi opilý, ale víš, že tam něco je a že tě to jako trošku šolíchá. Jako. Jo. Tak to je pěkný. Tak to mám rád. No pak teda jsem měl připravený jako to Budvar nebo Prazdroj, ale nevím, teda Hladinka nebo Šnit, co máš rád z těch piv? Záleží na příležitosti. Asi jako Šnit, to je taková dobrůdka. Ne? Je to čerstvý, veď? No to je takový jemnější, ty máš rád, že to jenom tak lehce šolíchá. A je to takový jako taková jednohubka. Aha, a dělej se Šnity i z Budvaru? Ne. Nebo nevím o tom. To ještě nepřišlo do Budějic. Zech vín, bílý nebo červený? Po červeným jako mám takový vždycky zajímavý jako choutky
jako zlobit. Že jsem takový jako na, tak projeví se teďka, zdo, projeví se teďka. No, takže červený. Takže rád zlobíš, to je hezký, to je super. A teďka co se týče jídla, jo? Máš rád Asii, opravdu jako nějakou exotiku? Jo, mám rád. A nebo středoevropskou, jako tu Itálii, Francii? Obojí, ale vím, že teď jako ta Asie frčí. Aha, aha. A vezu se s tím, jako mám to rád. No. Jo. Si rád zajdu na asijský jídlo. A vzhledem k tomu, že jste hráli i reggae, třeba navštívil jsi někdy Afriku, třeba nějaký africký jídlo nebo něco takového. Aha, jako nebyl jsem nikde v Karibiku sám, ani v Africe, až jako na ty severský, spíš arabský jasný, státy. Jasný. Takže jako tu africkou kuchyni jsem ochutnal, ne teda přímo tam, a jako taky to má něco do sebe. Musíš asi autenticky, to je potřeba si zajet, protože když přiletíš do té Asie, je to úplně jiný než potom tady. Jde o ty suroviny, viď, které jsou prostě odsaď. Jasný. Pizza nebo burger? Taky zase záleží. Asi burger. To přemýšlíš hodně, jako... Jako jíš oboje. No, oboje. Já třeba nejím ani jedno, takže. Fakt? No, je to prostě, nevím. Jako houska s masem, to se dá radši maso. No tak jako pizza je taky vlastně taková houska trošku. Asi no, je to tak. Akorát rozplásla. No, jasně. No, takže. No, a ty jako by prostě, když máš chuť na pizzu, dáš pizzu a burger. No, jako moc nejím ani jedno, ale občas si to dám rád, no. A co jíš teda, jako když nemusíš ani jedno? Aha. Já moc nejím. Já se živím vzduchem, pránou. Fakt? Já poslední dobu, jako já fakt jim docela málo, teda. Mm. Že... A přitom jsem si přišel a hned, tak tady se najím. Že se dvakrát nedechneš a budeš po obědě. Dobrý, stačí. Jo, dobrý, snídaně, dobrá. Já mám takový období, když třeba mám toho víc, jakoby, mám větší stres nebo takhle, tak jim fakt málo, že třeba se nasnídám a pak dám jako oběd a pak někdy až večeři. Jasně. A když mám trošku víc času odpočívat, tak zase mám odbíjet. Když je šlichá ten stříček, tak tomu dáváš nějaký zobáníčka. tak jakoby mám se jako trošku zase uploaduju prostě tak, že jím víc. Ale jinak jako já nepotřebuji moc jídla. A načal jsi tady tu pránu, myslíš, že to jako dokázal bys třeba fakt jako nedávat vůbec jídlo? To asi ne. To asi. Jako věřím, že ty pusty mají něco do sebe. Mám spousta dobrých kamarádů, kteří se tím zabývají a umí už s tím zacházet třeba, ale zkoušel jsem to taky, ale tím já mám docela velký výdaj jako v ordinaci, protože já mám spousta jakoby tělesně hodně postižených lidí, s kterýma musím jako hodně manipulovat a pracujem různě na zemi a je to jasně, takový jako specifický, jasně. Tak tam jako se docela jako unavím fyzicky, takže tam bych asi potřeboval doplnit nějakou energii. Jasně, tomu rozumím, to chápu. No. Ale jako je to hezký. A jak dlouho jsi vydržel nejdíl teda? Jakoby? Asi 4 dny. 4 dny? Hmm. To je docela masakr. A co pak? No, ono si najedeš do takového zajímavého stavu, že už to není takový ten hlad, že bys jakoby, že skončíš ten 4. den a ty se jdeš naládovat. Jo, je to... Pak že si vlastně uvědomí, že ty porce jsou daleko menší potřební, než normálně jsme zvyklí. Pak pomalu přejdeš vlastně do nějakého normálu. Krásný. Kdyby jsi mohl vybrat chleba s máslem, anebo chleba se sádlem? Jako představ si čerstvoučkej chleba, pěkně, cupavý. Hele, asi záleží na chlebu. Já mám rád takový ty domácí. Aha. Pekárny, které mají třeba ten chleba trošku dražší. My máme na Včelnej, což je jakoby vesnice, kde jsem vyrůstal. Tak tam udělali takovou jakoby fakt domácí pekárnu. Prodávají ten chleba se za 150, jako je to hodně. Ale to je prostě chleba, který si může dát vlastně jako samotný, asi spokojený. Jasně, chápu. Ale... A teď si ho teda představ, tu ten chleba si představ, přesně. Možná teď jako vzhledem k té vegetariánské, veganské vlně, to úplně nebude populární, ale jako chleba se sádlem nepohrnutím. Teda. Proč, jako to je v pohodě. A co tě napadne první, co si na to dáš, na chleba se sádlem? Petrželku. Tyjo, já bych na to sypnul cibuli třeba konkrétně. Jo. Tyjo, z cibulí, víš, když už prasá... Nějaký libeček nebo níž, něco? No. A na máslo, co by si tam nadspal? Tak sůl trošku. No jasně, to asi na obojí. A
To bych asi nechal. Jo? Hmm? Já třeba miluji s řetkvičkama. Nebo jo, řetkvičky jsou... Ty tady máme, ty... Ale z řetkviček hrozně smrdí krky. Jo, to je prostě... To je kentus, no. To je jako milý, uděláš takový to... A pak někdo řekne, cože, takhle z barvu ne, a ty, to nebylo spodem, to bylo vrchem. Jo, to máš pravdu, to je přesně ono, no. Snídaně nebo večeře? Co je u tebe jako fakt jako dominance? Snídáš teda? Snídaně, no. Jo. Já jsem dřív třeba jako nesnídal, jakože velkou část mého života jsem nesnídal vůbec. A pak jsem cítil, že něco špatně, tak jsem usuzoval, že to bude z toho, začal jsem snídat a docela si to jako i užívám, víš, že si mám kafe, a je to vlastně den, kdy než jdu do práce, tak vlastně jsem s dětma, s tou rodinou a vlastně jako vlastně rád si posnídávám a u toho se třeba dívám, jak děti zlobí nebo něco. Jo, rozumím. Já třeba nesnídám do teďka, takže možná to je chyba. Ty snídáš jakoby až večer. Ne, já většinou obědvám první, jako první jídlo je oběd. No. Já hle, jakoby každý to má jinak. Já si myslím, že i ten lidský organismus jako funguje na tom, že mu vyhovuje něco jiného. A když někdo řekne, že nesnídá, tak jako nerozporu mu to, že to je nezdravý nebo něco. Když teprve třeba mám nějaký trávicí obtíže nebo něco, tak si myslím, že to je ten moment, kdy je to třeba jako upravit nebo tak, ale pokud jsme takhle jako zvyklí a neděláme nám to nic špatného, tak proč ne? Jasně, to chápu. No, poslední z té gastronomie, poslední otázka. Předkrm nebo dezert? U jídla, hlavního, oběd, prostě máš čas, rodinný oběd, dáš si radši jako předkrm nějaký? Jsi dezert. Dezert. Mám rád sladký. Ne? Jo. Jsi na sladký? Mm. Tak to tady jako, až si dáš ten obídek Clarka, to tady mám vymazlený. Jinak teda, jestli máš rád třeba nějakou dobročinnost, tak ještě pořád tady běží Nebesky z Besky. Besky vlastně je vítězka Masterchef 2022, je to slovenská holčina. Verča, která tady byla taky na povídání u piva a vždycky, když tady mám ty hosty a oni jako umějí něco z gastronomie, tak jsme se domluvili, že udělali dobropečení a vlastně výtěžek z těch prodaných dezertů část, myslím, že každý, z každého dezertu 15 korun jde na Adru, společnost Adra, jako na dobročinnost, takže to měsíc nám tady běhá prostě tahle akce a lidi na to hrozně slyší a marakuje, jestli ti chutná, tak je to fakt jako... Je to dobrý dezert, takže tím to dneska uzavři a přispěješ na dobrou věc na Adru. Dobře. Super. No tak jsme projeli gastronomii, teď mi vždycky začínám a teď se budu věnovat trošku tvojí tvorbě. Reggae nebo R&B? R&B. Ty bláho, ale to bylo tady hodně z fleku. Jako. Přitom... Teď jo, ale jako reggae je pro mě furt ten žánr, který ve mně dokáže jako vyvolat úplně strašně zajímavý pocity, protože jak je tam ten obrácený rytmus na tu druhou, tak... Aha. Prostě to se mnou dělá jako zajímavé věci, možná i jako z nostalgie a možná i proto, že jsem ten tačka to, se v tobě projeví. No a jednu dobu jsem to fakt jel hodně, jezdil jsem na jako reggae festivaly do Evropy a tak. Mám to tam poznamenaný. A prostě jako je vždycky, mě to jako navajbuje tím správným směrem. Takže máš to spojený prostě s těma nádhernýma zážitkama. Jo. To je super. Trombon, klávesy, tam je asi jasný, ne? To asi neexistuje jako správná volba, protože prostě na klávesi můžeš zahrát najednou víc tónu, ale na ten trombonu zahraješ jenom jeden tón v jednu chvíli. Takže vlastně to je ale úplně zase ten hlas jiný toho trombonu princip. Je úžasný, ne? Říká se, že vlastně zvuk trombonu napodobuje lidský hlas a je to pravda vlastně. Takže... Jo, je to pravda, to je úplně čistý, není to zastřený, že je to takový to... Mm. I když zase... Teď jsou sexy ty hlasy, které jsou trošku chraplavější, víte, jako třeba saxofon. Já vlastně se na trombon začal hrát ne spíš kvůli tomu zvuku, ale mi se líbil jakoby ten design vlastně. Jakože třeba jak, když si dítě, tak vidíš hračku a vymyslí, že se ti líbí. Tak já to měl podobně s tím pozunem, že se mi prostě líbil jako ten tvar, prostě ta ergonomie. Přitom jsi měl doma lesní dohu taťky, víte? Ne, trombon tam byl taky právě, protože na ní hrál jako něco jako můj nevlastní děda. Jo takhle, takže si mohl jako třeba, měl jste tam vyřádkovaný, tak. Vy musíte mít asi docela slušnou zásobu hudebních nástrojů. No, hele, klarinet tam byl taky, myslím. Jo? Tak oni ty dechaři potom jako mohou dopustit, co můžou, že jo, jako. No, to úplně ne, protože máš jako vy nekaždý nástroj, máš jiný nátisk. Jiný, hoboj, klarinet, saxofon je trošku jinak, než třeba potom. Se tam, jako by ta mechanika se tam opakuje, to znamená ta technika, třeba flétna a saxofon mají stejnou jako mechaniku. Ale pak mění se tam ten nátisk. Nátisky, to je... no.
Já jsem vždycky obdivoval ty kluky, ty trumpeťáky nebo tohle to. Já tam mám spousty klapek, takže si ty tóny prostě jedu a nátisk mám furt stejný, že jo, ale u trubky, u trombónu, u všeho prostě co, máš tři čudliky, ty jo, a jedeš tam prostě. Ale každý nástroj má něco do sebe a každý je jako složitý v nějakým jiným směru. Tak housle jsou taky, že jo, co si budeme povídat. Je to pravda. Tracky nebo texty, co děláš radši, ten text si děláš nebo si děláš radši ten motiv, tu hudbu? Tu hudbu spíš. Jo? Ty texty jsou, ty bolí vždycky. Bolí ti texty? Mm. Jo, ale jsou jako nesmyslný, jako skvělý. Kde bereš tu inspiraci? Jako? No, já jakoby čekám, až to spadne, takhle jako zatínám a najednou to tam jako spadne. A máš jako třeba nějaký jakoby čas, kdy to jde nejlíp, jako třeba když si jdeš lehnout, najednou ti to tam vítne? To je tak proměnlivý, že ne. Vlastně každý text jsem napsal v jiném rozpoložení a vlastně v jiný moment to právě spadlo, že neexistuje pro mě žádný univerzální návod, ale vím, že jakoby, když se tomu člověk věnuje, čte víc a třeba i poezii a takhle víc jakoby pracuje s tím uměleckým textem, víc čte a tak se mu to určitě líp jako na to přichází. Jak to zaznamenáváš? Hned si nahráváš nějak, nebo když nevíš, kde to přijde, najednou ti to hodně napadne? Hodně jsem měl vždycky slyšítek u sebe a poslední dobou jedu, že mám prostě poznámky v telefonu a tam si to píšu třeba. Takže hned ale jako mám i diktafon. Takže jedeš v autě, něco ti napadne, tak si to tam nadikneš a pak to třeba smázneš a nepoužiješ, jo, je to tak, jo. A nebo to nesmáznu a pozvím si za 5 let a řeknu si, ty vole, tak tohle to vyprošlo. A děláš nejdřív hudbu a pak texty, nebo? Většinou jo, no. Jo? Tak proto se možná trápíš, ne? Jako, že ono to, aby to páslo, tak to není úplně jednoduchý, ne? Já nevím, já se možná jako trápím s těma textama, protože možná chci se trápit, víš? Jo. V tom byl jakoby ten a jsi takový ten, co je spokojený s tvojí tebou hned na poprvý, nebo třeba máš někdy, že to musíš naposlouchat, tak nejsi, ty to není zase tak dobrý a pak to jako naposloucháš? No, někdy jsem spokojen hned a někdy je to dlouhá cesta, než jakoby naplníš tu svoji vizi. Aha. A co je pro tebe lepší? Když jako jsi hned spokojený, anebo když je to delší cesta a pak se řekneš, ty teď je to dobrý, a k čemu se jako spíš vrátíš, víš, jako k tomu prvnímu dobrýmu, nebo? No, většinou, když to je na první dobrou, tak to má možná trošku hitovější potenciál, protože vlastně to funguje hned vlastně od té píky a jakmile to prostě furt měníš a pořád to není jako hotový a ready, tak to možná znamená, že to nemá až takový potenciál nikdy, no, ale může to být i naopak, takže víš, ono v té hudbě, možná i v jakýmkoliv oboru, neexistuje žádný dogma. Mm-hmm. Je to těch postupů a k tomu, jak tomu dojít, je vlastně úplně nekonečno. Jasně. A ty vlastně jdeš nějakou cestou a je jedno, jestli si vybereš trnitou nebo nějakou vyšlapanou, protože když půjdeš tou vyšlapanou, tak najednou se ta trnitá může objevit, anebo naopak u té trnit, hned za tou trnitou cestou je volná cesta, kterou můžeš jít. A těch cest je nekonečno. A to je vlastně na tomto krásný. A myslím si, že to je jakoby u všech oborů, že ten, kdo je třeba úspěšný v biznesu, tak vlastně si jde za tím svým a vlastně prodírá se těma různýma panenskýma blánama, rozumíš? A máš jako třeba nějaký období, že teď mě baví tenhle song můj a pak mě najednou přestane bavit a začne mě bavit něco jiného? Nebo? Jo. Třeba takže u té nové desky, jakoby teď, co připravuju vlastně mimochodem, tak už to mám skoro hotový a vracím se k tomu jako poslechem a vždycky jakoby mě vlastně natchne třeba něco jiného, což je fajn, protože to tak může mít i ten budoucí posluchač. Jasně. Takže na to koukáš jako vlastně s očima toho posluchače, toho fanouška? No tak to úplně ne, protože to nejde. To furt si tam zaangažovaný tou svojí jako pílí. A překvapilo tě někdy třeba reakce jako lidí, že si řekneš, tohle bude pecka a tohle to není až tak dobrý, ale jenom lidi řeknou, tyhle tohle je šlágr? Jo. Jo? Hmm. A kde jsi cítil jako fakt nejlepší, jakoby samozřejmě když odbouráme klipy, protože ty máš ty klipy docela provokativní. Ale já teď vlastně shodou okolností dneska vydávám klip a song. Vojín Ryan se to jmenuje. A je to hrozně jako pro mě silná osobní věc. Je to osnění a je to takový jako, je to prostě, psal jsem to v takovým zajímavým obdobím životní, kdy jsem prostě
tím, že jsem měl jakoby dvě velmi malé děti, tak jsem méně spal, ale do toho jsem se snažil tvořit, takže jakoby odnášel to ten spánek a ta moje jako životní stamina. Tak vlastně o tom je ten song trošku a pro mě má jako velký osobní rozměr a teď si říkám, že to je jako asi jedna z nejlepších věcí, co jsem napsal, ale někomu jinému to třeba přijít nemusí. Takže jakoby vždycky tam máš nějaký osobní vztah, protože to píšeš v různém rozpoložení. Ale tady to třeba takhle cítím, že to je prostě hrozně silná věc. A do těch vydanej, když pomenem teda ten song, tak která je pro tebe jako, si myslíš, že ty diváci nebo ty tvoji fanoušci to přijali nejlíp, takže to mělo fakt jako velký vůbec. Tak jako lidi milujou na koncertech a všichni to zpívají, Tigrovaný spray a Promiň, jako. Ale jsou i tracky, které třeba roky, jo, ke kterým se nenatočil ani žádný klip a tak a zpívají to taky, takže... Takže to potěší. Jo. Jinak jeden z velkých fanoušků tady nahoře, náš, no, teď nekouká, ale ne jako náš floor manager, který... Připrav mi ty rakvičky s tou šláčkou. Který, když jsi řekl, že dneska jako dorazíš, tak říká, ty vole, já jsem asi týden jel něco s dekou, tam máš... Jo, Brkova deka, tak říká, hele, to jsem týden sjížděl, ty úplně prostě v kuse a furt mi to jelo hlavou, takže jsem se díval na ten klip těsně předtím, než jako si přišel a to je taky docela... Já vlastně jsem produkoval s Mike Trafikem. Jasně. A to oblečení, to byla fakt tvoje věc? Jako to je tvoje věc, nebo? Tady zrovna v tom klipu, jo, napůl a v druhou polovinu jsem svým stylistou jakoby do... Protože jako dělal. Fakt jako skvělý, pestrý, barevný, no. Tyjo, jako je to ten nářez, ty vole. Ono vůbec, tak jsem rád, že to vnímáš. Pro mě jsou jako barvy hrozně důležitý. Vůbec, jak jsi přišel, tak jsi byl hned pestrý, proto jsem říkal, že možná škoda, když na sebe dáváš ještě bílou košili na to triko, že to fakt jako je hezký, výrazný, to je super. Dechovka nebo vážná hudba? Vážná hudba. Fakt? Ale jako k pivu ta dechovka jako je dobrá. Já jsem byl dřív hrozný odpůrce, ale čím jsem starší a jakoby jdu do těch kořenů víc a víc, tak ta dechovka tam určitě hraje jako velkou roli. Mimochodem můj vlastně ten děda, trošku jako nevlastní, o kterém jsem před chvíli mluvil, po kterém jsem měl ten pozoun, tak on byl vlastně skladatel dechovek a je prostě autorem jednoho velkého jako dechovkářského bangru, Pivovarský koně, jestli to znáš. No to tak znám, to složil. Ty vole, tak to si děláš, no. Pedne, tak na to jsou ty vole, tak Pivovarský koně mám tady. Pivovarský koně jsou bangry, jako. Dávejte Pivovarský koně. Mojí mámě za to chodí právě ještě pěkně. Tatěny se to jmenuje. No tak to je dobrý, ty jo. Tak to teda... Tady mám tady velkou osobnost, jako já už jsem věděl, že tady mám velkou osobnost, ale že... Ale Pivovarský koně. Ty vole, no. Na pivu to je základ. No to je masakr, to je velký masakr. Takže dechovce se postupně prokousáváš. Ale ono takhle, hele, jsou asi příležitosti, kde si nedoješ bez dechovky to představit, ne? Svatby? Jo, a to je vlastně pravda, lesy, že já jsem měl na svatbě dechovku a byla to hrozná jako party. Hele, svatby, protože to je pro všechny generace, ne? Mladí se na to vyřádějí. No, jasně. A ono je jako prostě dechovka, ono se taky dá dost zmrvit, jako jo. To ono, určitě, no. Ona má svoje specifika, které jsou prostě, které tam prostě musí být, jo, a jako rytmický a tak, a když tam nejsou, tak vlastně to vyčáhne. Dobrý si představit ples bez dechovky, bez valčíků? Asi jo. Bez polky? No, tyhle. Musí to tam být, neříkej mi, že ne, tyhle. Spíš bez rvačky si to nemůžu představit třeba. Ono to se všem souvisí, ale tam je zase kvůli tomu pivu a kvůli tomu všemu, že? Asi si, Marťas, dáme, ještě objednáme pivečko. Už si nakous, že když tvoříš, jako, že když tvoříš texty, tak jdeš k poezii, ale poezie nebo proza, co tě baví víc? Obojí, jako dřív mě bavila víc proza a teď jsem jako víc jsem pronik k té poezii, jako mám rád třeba americkou poezii. A obecně mám rád prostě jako americkou literaturu, beatniky a tak. Aha. Což vlastně i ta próza beatnická je trošku taková poetická. Tak to mě baví mega, no. Víš, jako že třeba Kerouak prostě, že najednou máš pocit jako takový tým bezhraniční svobody, jo. Že prostě nevím, vemeš káru a jedeš, nevíš kam, ale prostě jedeš. A jedno, kde zastavíš, a v jakém stavu jsi, rozumím. A vlastně jakoby neví, co přijde zítra, a je ti to jedno vlastně, co přijde zítra. A je i ti jedno, co bylo včera,
A to je jakoby věc, kterou už asi možná jako neprožiju, tak se mi to jako hezky čte. A chtěl bys to prožít? Asi jo, ale tím, že už jakoby mám rodinu, děti a jsem jakoby svázaný nějakým svým... Ale já znám spoustu lidí, co mají děti a sedou na to a žijou si tímhle tím životem. No, ale já cítím, že mám nějakou povinnost prostě vůči. Mám menšiny geny. Asi jo. Cítím nějakou povinnost, jako nemůžu prostě říct, hele, odcházím, jedu do Prahy, nevím, možná se nevrátím, ale... Já vždycky na to říkal, že přijdu brzo. Ale uvidíte. No. A to, když jsem to tam nepovedlo, přišel jsem pozdě, tak jsem říkal ještě brzo ráno, ale to ráno už neslyšela. No, no jestli. Jenom takový jako maličkatej. Ale jednou, jako jednou za čas je to třeba... Ale baví to, když zazlobíš, viď? Jako když, no. Když najednou se ti to vymkne kontrole a... No jasně, to je pecka. A já si myslím, že to je jako důležitý. Ono se říká, že ten člověk odpustí páru, viď, jako ventily, a... to je pravda. Už jdeme do rodiny, teďko už jsme projeli jakoby vlastně to, okay. To tvoje a dovolený, zahraniční nějaká, anebo zahraniční. No, zahraniční. Jo, takže jednoznačně, kdyby ti řekla manželka, hele, pojedem dámhle do západních Čech se pojedem. Jo, tak taky jako cokoliv, kde jako si odpočineš. Aha. Jako naše země je brutálně krásná, jako si to neuvědomím, že tady žijím, většinou, když tam žiješ, tak si to neuvědomuješ tolik, ty krásy, ale já mám rád prostě jako poznávání něčeho jiného, kultury, jídla, nějakých krajiny a takhle, takže rád. Vysněná destinace, kam by se chtěl fakt jako podívat? Já mám fakt najetou jako Evropu celou, se dá říct jako západně a tak, takže aha. Asi by to bylo mimo tenhle ten kontinent, takže asi je toho víc. Jako, to ne, ale prostě mimo Evropu. Rád bych úplně viděl všechno. Jasně, všechno mimo. Má něco do sebe. Asi by mě hodně lákala jako v Asie. Chystám se, neplánuju to, ale chystám se, že bych chtěl vidět prostě takový země jako Kazachstán, Kyrgyzstan, mm-hmm. Mongolsko. Mm-hmm. Víš, a tady to jako... Tady ty země. Hezký. Kemp nebo hotel? Hotel. Tyjo, když ty bych docela řekl, jako, že budeš kempovat, no. A právě ta svoboda mě přijde jako prostě bágl na záda a někde přespím. Tak to už radši přespím bez kempu, víš, jako. Jo, jasně. Jako, jo, že prostě nemusím... Takže prostě, kdyby dal širák a hotel, nemusím tak... někomu jako čumě do burtů, ale jako... Hele, pozor, to, ty kempy už nejsou tak, jak jsem... Já vím. Jako po té Evropě. No některý jo, ale... No jasně, ale já jsem měl čest třeba být ve Švýcarsku v italské části v kempu a to je úplně něco jiného, to je prostě... Tam jsi svobodný, to je jako... Sauna nebo otužování? Asi obojí, vlastně sauna je taky otužování vlastně, že jo. No to, jasně, ten... po sauně potom je otužování. No ten přechod, a je to adaptace na nějaký podmínky, které tělu nemusí být příjemný. Hledinka je pro mě a šnit jsme dali Štěpánovi, ať ochutná rozdíly. Zdraví. Já ještě tady... V pohodě, nech to pak jenom odložíš tamhle za sebe úplně na pohodu. To mi akorát, že tady běží vlastně ty dvě patra kuci, tak aby nemuseli... Ty hodíš. Na pohodu. Co jsme to řešili? Já se to po tom jednom pivu nepamatuju už ty. Co jsme řešili? No ta poslední... Jo, ten cap. To jako stačí takhle jedno. Na lačnou. Ne, už jsme jeli sauna otužování. Jo, sauna otužování. No, že to je prostě adaptace na nějaké podmínky, které tomu tělu jsou trochu nepřirozené, takže má to. A co bys doporučil jako třeba svým pacientům? Co myslíš, že je lepší? Ale třeba máš jako u srdeční vady nebo u nějakých chronických onemocnění žil a takhle se sauna jakoby nedoporučuje. A stejně tak otužování vlastně, takže záleží, co ten dotyčný jakoby, kde jsou jeho jako rezervy. No. Mě to napadlo v momentě, vlastně, když byl ten lockdown, tak strašná moda to otužování, lidi to jako začali hrozně moc. A ty jako preferuješ? Nebo jako jako spousta lidí se tím ale i trochu oblížilo, že vím, že i v mých jako přátelský kruzí bylo spousta lidí, kteří jim to odnesli nějakýma zánětama močáků a ledvin a tak, mm-hmm. Jakože že byl to byl sice takový boom, ale u někoho to bylo dost jako netrpělivý, si myslím.
Jasně. A ty provozuješ něco? Saunuješ nebo ne? Já se každý den sprchuji studenou vodou. A jako celou dobu sprchat studená nebo na konci? Celou dobu. Takže vojna. No, takhle jsem to měl na vojně. Jo? No, a po vojně ještě jsem to po chvíli provozoval a pak samozřejmě člověk spohodlní. No, teď jsem měl taky období, kde jsem to jako vynechával, ale tak jo, jako snažím se mít nějaký režim, který mě co tomu tělu přinesu, protože sám tím, že jsem fyzioterapeut a jako radím lidem, jak mají v rámci třeba svýho pohybového aparátu žít, tak si myslím, že bych neměl být úplně jakoby protikladem toho příkladu. Jasně, to dám, chápu. Takže sport, tenis nebo golf? Tenis. Jako ani jedno, ale na tenis se mi líp dívá. Jo, já že jsi měl v splipu golfovýho náčiní, jak jsem si říkal, ty, jo, jestli jsi to třeba neskusil, nebo to se hodilo do scénáře. Jo, takže jinak jako golf nehraješ. Ne. Hory nebo moře? Fuh. Jako poslední dobou mě větším imponují víc hory, jo. Jo, tak ale moře je taky dobrý. Kočka nebo pes? Pes určitě, jednoznačně. Máte psa nebo ne? Mám psa i z útulku. Mm-hmm. S mojí ženou jsme ho vzali, když byl ještě úplně štěně. Někdo ho tam hodil přes spod do toho útulku. Pojmenovali jsme ho Děda a je to skvělý parťák, už mu je 11 třeba, je to jako fakt můj nejlepší kámoš a je to docela prdel, protože třeba když jdu parkem a tam prostě nějaký dědeček v oholi jde a já zařvu Dědo, tak jako tak se vždycky tak otočí jako někdo. A sbíráš? Co? Sbíráš? Jako hovna? No jasně. Tak seberem hovna psí brokoreka, tam to je jasně jako obsen. To se mi líbilo, jak jsi tam hezky, jak jsi to dal do toho, no, jako je to strašný, ne, jako když vidíš, jak ty lidi začnou jako telefonovat, jako a že si ho nevšímají toho svýho psa, to mě úplně drtí, ne, jako prostě. Já dělám jako, že hledám pitlík. Jo, ne, to bylo. A pak, ne, jako v lese to nesebereš, ne. Tam hovno jako patří, teď můj tchán mimochodem jako lese, říká. V lese nebo v lese na cestách lesních? No v lese prostě, jako můj tchán trošku říká, něco na tom pravdy je, všechno je z hoven. No vlastně všechno vzniká z hoven. Tak to tím, že, ne, rozumíš, tím všechno jakoby hně, uhnívá a pak z toho hnoje se zase ty věci jako postaví, že jo. Rostou a vznikají. Tak jako je to nějaký princip, jakoby, jo, vlastně, je to nějaká snad hláška z filmu prostě, všechno je zhoven, i vodka je zhoven, nebo něco takového je v tom filmu. A takže někde to hovno vlastně jako tam patří, jako, to je hnůj v podstatě. A tak určitě si myslím, že jako vymezit nějaký prostě prostory pro to, abys tam prostě hovna sbírat nemusel, by taky nebylo úplně od věci. Téma hovna, to mě jako a věnujeme se tady imponuje, docela dost. Ale debata jinak, o hovně. Jinak s Benem jsme taky měli takovou debatu vlastně, jako že vytírání prdele není úplně jako dobrý a hygienický, jako když se takové myš, no. Že? Ale spousta věcí lidi dělají prostě, protože se tak zažili. Ale co se týče těch hoven, tak prostě v parku nenecháš hovno, to je jasný, ani na chodníku, ale v lese prostě, kde jako serou srnky, tak proč bych se tam nemohl vysrat pes. Jako to, kdyby mě někdo upozornil na to, že jsem neuklidil svůj vlastní nebo svýho psa v lese, tak je pravda, že tak když se ti chce, je pravda, že tak když asi se vznikne hádka. Hele, když se chce tobě, tak čekáš, až bude hajzl, nebo až bude les. Tak. A taky to tam v lese, taky to v lese zanecháš, že jo, proč by ne? Jo. Takže to je pravda, no. Společnost anebo samota, co je pro tebe jakoby víc? Samota asi. Fakt? Jsem introvert, jsem, jo? Jsem, zrovna včera jsem měl právě takovýhle okamžik, kdy jsem, já potřebuji jako několikrát týdně jako být sám a buď přemýšlet, vospitovat svědomí, nebo si jako srovnat nějaký věci, nebo plánovat. Takže a když tvoříš, musíš být sám, když tvoříš? Musím, no.
Takže ti nenapadne, třeba jdeš s rodinou a teď jo, to jo. Oni na tebe jako mluví a ty nejdou, počkej, ty nevnímáš je a přiletí ti nějaká myšlenka. Jako já nevnímám 80% svého bdělýho života, takže... Tak jo. To má s tebou paní dobrý. To moje žena úplně nesnáší. Ty jsi mě vůbec neposlouchal. No, jasně. Protože, no, ale tak, protože chlapi to neumí, jakoby, se soustředit na dvě věci najednou, že jo. Ženský, jo. Ale ty, když se něco soustředíš a do toho ti někdo něco řekne, tak prostě řekneš, co? No, to je pravda, no. Já když si jako poslouchám třeba ty podcasty takhle od těch lidí, kteří jako přijdou včetně třeba tyho tvýho a přijde průvočí a já jí dávám ten lístek, tak si to potom musím vrátit, protože to jako nedáš, ne? Jako dvě věci, no, dvě věci najednou, to je pravda. No a poslední otázku dávám každému stejnou a docela mě zajímá odpověď a můžeš odpovědět cokoliv. Co bylo dřív, slepice nebo vejce? To až někdo zjistí, tak... Tvůj názor. To až někdo zjistí, tak vyhraje prostě... Obrovskýho, nemyslí. Ale tady... obrovskýho. Bludišťáka. Takže bludišťák byl první. Hele, uklízejte si prosím po sobě v lese ty bludišťáky. Jo, už jsem tady měl různý odpovědi, ale tohle ještě teda ne. No. Dokonce i Sparta Praha proběhla. Jo, že byla první. No. Ale fuh. Nedokážu odpovědět, nemám na to názor. Myslíš, že bylo dřív reggae než vejce, nebo? To je otázka fakt k tomu pivu a tudy se právě dostaneš ke krásným tématům. Třeba vás s bráchou jako nekonečně do rána debatu o vesmíru a o těch updatech prostě, co se máš ve vesmíru. No jasně, milujeme ty objevy a teď jako si updateujeme ty nové poznatky a teorie a to z bráchu úplně... Jako... To by si strašně rozuměl s mým mladým, ten úplně miluje vesmír, jo? Ne úplně ty vole prostě... Ne, jako že bych byl nějaký jako Einstein, no, ale... To on jako není úplně blbý, jako to zase neříkám, ale jako taky, ale ten vesmír od malička je úplně imponoval vesmír prostě jak blázen, no. No tak protože tam jsou ty odpovědi, že jo. Tam odsaď chodí ty texty, tam odsaď lítají ty texty. Přesně. To vlastně v konečném důsledku to není jakoby moje, ale to je jakoby toho vesmíru, že? Ale nechci jako moc filozofovat, protože jako ve svém povolání třeba jsem hodně pragmatický člověk, ale zase dokážu... Mamka, taťka, jo? Dvě... Přesně. Střídám to. Ty vole, tak to je masakr. No když na kousto ty dvě povolání, tak ty kromě toho, že jsi jako umělec de facto, tak jsi i fyzioterapeut, jako máš na to školy, je to tak nebo ne? Chtěl jsi být lékař, ale nakonec si řekl, že to bys nedokázal tu hudbu dělat a nechtěl jsi si ji vzdát. Je to tak, no. A možná bych ani na to jako neměl intelektově. Třeba z vesmíru by něco přilítlo. No, ale já jsem rád vlastně, že to dopadlo takhle. Já jsem studoval vlastně magistra na Karlově univerzitě a bakaláře u nás na Jihočeské. A ta fyzioterapie pro mě jakoby je to, co jsem vlastně chtěl dělat, aniž bych to věděl, že to existuje, když jsem chtěl být jako doktor. A je to z toho důvodu, že prostě já jsem s těma lidma opravdu jako trávím ten čas a šahám na ně a vlastně a zkoumám je, sleduju je a díky tomu ty můžeš vyčíst pak toho tělu. Pak vydáváš takovýhle klipy. Bo. Přesně. Můžeš z toho těla jakoby vyčíst to, co vlastně třeba lékař někdy nestihne, protože on nemůže tolik času trávit. Ale je to tak, že když se na někoho podíváš, jak jde a řekneš si, tak nemá problém tamhle, prostě je to tak nebo ne? Ale jsou syndromy třeba neurologický, od který prostě poznáš během vteřiny, o jaký onemocnění jde už podle chůze, takže to, na to jsem hodně jako postižený, že to hodně sleduju. Nebo sleduju hodně cyklisty, protože já jsem jednu dobu dělal jakoby fitting pro cyklisty a dělal jsem i jako pro národní tým jako triatlonistů juniorský a tak dále. A takže jakoby sleduju ergonomii třeba cyklistů a hned vidím prostě, tady ten má nízkou sedačku nebo má špatný řídítka, nebo má moc dopředu. Jasně. Jo, tak to hodně sleduju. Krátký kolo, dlouhý kolo. Jo, a sleduju třeba ženy, které mají jako rozhozenou pánev, tak jakoby víc rotuju. Jo, taky sleduju ženy, které mají rozhozený pánev. Přesně. Rozhozen zevnitř. Jo, a když tak makáš takhle, tak prstínek sundáváš nebo ne? Prstínek?
Hele, ani ne vlastně. Já tam není moc, tím to ani není jako znát, ale spíš mám odby, kdy ho nenosím vůbec. Výčepního správního, když má vanu chlazenou, jak pozná, že nemá prstínky, hodinky, řetízky, protože samozřejmě je to nečistota, kterou by dal do té vany, že jo. Takže my se jako sundáváme. Z hygienických důvodů bych ho měl sundávat, jako v nějakým... Na mě spíš, jako je to jako nevodil... zákon nebo upravuje vlastně ty hygienické požadavky té ordinace. A vlastně tvrdí nebo od těch zdravotníků jako vyžaduje, aby byli v bílém a tak. Ale doufám, že mě za to nikdo nezavře. Nebo no ale už na tebe má taky něco, jako ten nás má v pasti oba teď. Tak jako moc tady ty věci třeba ohledně toho oblečení nedodržuju. Už z toho důvodu, že mám pocit, že to často jako iniciuje nějaký hranice mezi tím pacientem a mnou. Jasně. Takže chodíš v mančelilu, jo? Takže normálně třeba takhle jdu. Jako nechodím tam úplně jako ujetě oblečený, ale... Jako v klipu ne. No, jako v klipu ne, ale jakou mám náladu třeba. A tak ono je asi dobře, ne? Ten pacient byste poznal, že se nechováš přirozeně, ne? Že prostě děláš něco nuceně. No, třeba děti, třeba když máš děti v ordinaci a on tě vidí v bílém, tak mají okamžitě takzvaný syndrom bílého pláště. Aha. To znamená, oni prostě mají strach z těch jakoby, věcí. A tak ono spousta doktorů už nosí takový ty zelený hábity, ne? Víš, že už to není jakoby úplně... No, jako třeba teď hodně ty dětský oddělení jsou barevní. Že i v Motole nebo takhle, tak mají jako třeba s nějakým hezkým vzorem barevným. Protože já už... jsem tam trávil s mladým půl roku, takže vím. Takže... Můžeme pak pokecat o tom. Radši ne, už nepřipomínat tohle. Prostě srazilo auto a jsme tam jako prožili jako nehezký věci, takže... Nebo nehezký, dopadlo to všechno skvěle, no. ale prostě... No, je to tak, no. Bylo něco nad náma. Ale jako on neprdel jako... Jak člověk má děti, tak pozná, co je to skutečná starost vlastně a já normálně občas jsem tak starostlivý, až je mi hamba. No. Já jsem to taky přeháním to a je to hrozný. No. Jako protože ono to starostlivost je taky taková jako energie, která to blokuje někdy, takže ale prostě to je tak urputná láska. To nezměníš, no. Jo, to máme stejně asi, to jako ty cítit prostě, to je, a není to dobře úplně. Jako. Když už ono se říká malí děti, malí starosti, jo. Velký děti, velký to, starosti. To právě já nemám rád tady ty jako rčení, co se týče dětí, protože mě to přijde hrozně jako, nikdy se neměl jako rád ty rady do toho otcovství a takhle, ale vždycky mi říkal, hele, jedno dítě, žádný dítě a já říkám, prosím tě, nech si ty keci. Musím říct, že tady to je pravda. No ale ono pozor, jako až ti bude o 20 víc, nebo teď máš 4letý děcka, nebo... 4 a 2, no. 4 a 2, takže fakt jako maličký, takže přijdeš na to. Jako fakt jako malí děti, malí starosti, opravdu to funguje, jako, ale to chraň. Takhle ono záleží samozřejmě, jo, jak se ty děti chovají, jak si je vychováš. No. Všechno to je o těch genech. A... Ale, i ty tvoje děti budou mít jako, půlko ďáblíka, půlko anděla. Vidím tam vlastnosti, s kterýma nehnu vlastně. No a to zase nemá cenu s tím hýbat. No jako. Ne, to je vlastně jakoby, mě to v něčem jako se... To je to, jak jsi říkal, že ti mamka držela ty prsty na těch klávesách, ale to je moc, no. No ne, tak je to tak, že jo, jako... No ale vlastně něco to udělalo, že teď jsem vděčný za to vlastně, protože... Mně bylo nabízeno nějaký základy, nebo prostě naši mi nabídli nějaký možnosti základy a já jsem na to sral a vlastně jakoby odmítal jsem je, ale přesto mi to jako nacpal a díky tomu jsem tam, kde jsem, protože vlastně díky tomu vlastně dělám hudbu a miluji teď. No jasně, no. Jo, takže... tak to je pochopitelný. Blíží se nám konec, hrozně to uteklo a já jsem se... Chtěl jsem tam na jednu hezkou otázku, kterou jako se line všema těma tvýma povídáníma nebo rozhovorama a podcastama. Ty jsi jednou zmínil, že by se chtěl živit hudbou. Je to furt tak, jako že by si prostě pověsil na hřebík tu svoji praxi toho doktora, nebo to tak? Jako? Ale není to tak, že bych, jakoby, kdybych se opravdu živil hudbou, tak tu ordinaci paralelně pořád budu mít. Aha, to jsem to vím jistě. Aspoň protože... jednou v týdně prostě by si nechal... Možná i dvakrát, třikrát, aha, protože jakoby vím, že jsem v tom mega užitečný a že mám spousta pacientů, kteří potřebují moji pomoc.
a vím, že jsem jakoby, když to dělám, tak vím, co dělám. Takže si tě říct, že jsi dobrý? To ne, ale prostě nějak... Proč to neříct, jako? Proč to skromný? No, jsem jako pokornej v tom, jako opatrnej. Jako ten egoismus, třeba v té hudbě ten egoismus je jako fajn, ale tady si myslím, že fajn není. Aha. Takže vím, že bych jakoby si tu ordinaci pořád nechal, ale kdybych si živil hudbou, tak bych byl rád, protože jsem to dal spousta energie a času a myslím si, že to zasloužím. A už to nastalo nebo nenastalo? A celkem jo. Jo. Protože ten poslední podcast, jsi to jako zmiňoval, tak to je 2 roky starý. Mm-hmm. To bylo vlastně po Andělu, jo, 2020 jsi měl Anděla, nebo? 2020, no. Takže 2 roky, no, 2020. A co Anděl, jako je to nakopávačka? Počkej, ono, Anděl jsem vlastně získal, před rokem, protože vždycky se hodnotí ten celý rok. Nebo jo, takže je to rok od Anděla. Takže vlastně je to rok, no. A co Anděl, posunul tě? Asi možná posunul to vnímání. Vnímání té veřejnosti možná. Prostě získal si jméno tím, jakoby. No, takový jako punc. Jako, že... A to nebyl první Anděl, ale že jo? Vy s Animal Pump... No, jsme měli žánrovýho Anděla. Že jo, vy? No. Kterýho si... Jako, a to asi toho svýho... Toho menšího takovýho. Že žánry jsou malý, tak měli malýho Anděla, teď už ani žánry nejsou. Ale on vám odevřel cestu do Evropy, že jo? Vy jste díky tomu jeli na obrovský... Nebo... A díky tomu ne, tam byl kontest vlastně. To byl Rototom Sunsplash, což je jako největší evropský reggae festival. To je v Německu nebo kde? Dřív to bylo v Itálii, teď se přesunulo do Španělska. Jo, ve Španělsku. Blízko Valencie je to. A my jsme jakoby, byl reggae contest, což byl v každém jako bloku evropském, byly kapely, které se tam přihlásily. A my jsme se tam přihlásili, ale nevyhráli jsme to. Vyhráli to tenkrát... Výborná olomoucká reggae kapela Homeboy Rasta se jmenovali, což tím kluky zdravím, že byli skvělí. A nás to hrozně mrzelo, tak jsme vlastně napsali na ten management toho festivalu, že bychom tam chtěli být v tom programu a oni vlastně o to měli zájem, skrz nějaký tracky, co jsme jim poslali a jsme se tam zahráli. Jeli jste oboje teda, jeli jste i olomoučáci i vy, jo? Jo, nakonec tam... Jak jsi to užil takhle obrovské břeto, kolik tam je? Ale ani moc jsem si to neužil, protože my jsme měli buď, jsme si mohli vybrat tam hrát buď v noci, nebo nějak přes den. A říkám, v noci to už tam nikdo nebude, ne? No a my jsme tam hráli přes den, kde bylo třeba prostě 80 stupňů na sluníčku. A vlastně paradoxně tam bylo... Nejvíc lidí v noci. No, paradoxně tam bylo nejvíc lidí v noci. Protože... Takže teďko, kdybyste dostali na výběr, je to jasná volba. Ale teďko nevím, asi bych se tam tak nějak necpal, jakoby. No ne, ale jako, dobře. Asi bych to tenkrát, jakoby, inicioval, ještě jsme měli jednoho zpěváka v kapele, tak ten to inicioval, ale tentokrát bych asi, jako, to nechal bejt a čekal bych na tu chvíli, kdy si to, jakoby, oni se ozvou. Jasně. A užil jsi teda aspoň jakoby tu atmosféru a ty lidi, protože to je mrtě lidí, ne? To je jako mega. Ale užil jsem si to, no. Jako, já spíš mám rád ty, vždycky jsem měl rád trošku ty menší festivaly reggae, protože jsou jako různý rozměry a tak a ty menší vlastně jsou tam stejný jako hvězdy, ale má to takovou komornější atmosféru a i z hlediska té logistiky je tam jako větší pohodlí. Takže užil jsem si to, ale užil jsem si možná jiný festival ještě víc. Připomínáš mi, teď jsem byl na koncertě UDG, což jsou naši kamarádi a Džugi jako bubeník je od nás Čelákovic. Tak jsme se po koncertě, byli jsme v Karlíně, ne? Forum Karlín, obrovský koncert. A jsme právě byli a říkám, ty super, to bylo skvělý a on, hele ty vole, já prostě si užiju radši malej sál, kde pro 100 lidí prostě, máš tam ten kontakt a jako tohle byla mega akce, na kterou jsme se strašně dlouho chystali, strašně dlouho to a pak to není takový, takže vnímáš to podobně. Očekávání versus prostě... Tak on to dopadlo skvěle, bylo to fakt jako super. Ale všechno má něco do sebe, občas máš jako 1000 lidí na koncertě a vlastně jakoby cítíš, že jako nejsi ve svý kůži a neužiješ si to, nemůžeš se najít v ten moment na tom pódiu a pak jsou koncerty
jako když to řeknu, a tak on teda to porovnával, on to porovnával, oni mají takovou základnu v Doubicích, jako fabrika Doubice prostě, kde se jedou koncerty a tohle, a on říká, tam oni vždycky začínají, takže týden soustředění, nový písničky, dělají věci a pak si jim vyjedou, jo, a víš, a to je prostě potom. Záleží prostě na spoustě faktorech. Jasně. No hele, jak jsem říkal, ani jsme se k tomu všemu de facto nedostali. Možná ještě nakousneme spolupráce s neskutečnýma lidma, jak se s tím dostal vůbec, jako kluky z PSH a vůbec, jako tak to je, poligarán, jak jsi se dostal do Big Bossu, to už je jakoby příběh, který jsem říkal v rozhovorech. Ale jako, že jste si sedli, ne? Jako sedneš si hned jako na první s tím člověkem, nebo to chvíli trvá? Většinou jo, když ne, tak to pak ani nefunguje v té hudbě. A vesměs ty lidi spíš oslovili mě a ty lidi, kteří jsem oslovil já, tak si myslím, že to bylo tím, že jsem jim poslal jako věc, nebo přizval jsem je k věci, která už měla nějaký stádium pokročilý, jako kdy už z toho bylo cítit, že to je ready a že jenom stačí jenom to ještě jako povznést, vejš, tou svojí tím svým přiložením ruky k dílu. Takže jo, jako miluju na té věci, co dělám, že potkám spousta super lidí, kteří jsou ve svým, co dělají, úplně jako skvělý a můžeš se s nima propojit, ať v rámci klipů, teď třeba prostě co ten klip, co vychází dneska, tak tam bylo spousta, prostě na place spousta nových lidí, kteří jsem neznal a viděl jsem ten talent jakoby zase jiný. Takže to je na tom asi úplně jako nejvíc. V každém klipu zatím, nebo ne úplně v každém, ale v těch tvých nejvíc protřelých, to erotično to tam furt hraje roli. Jako. Teď to bude taky, no, hrát. Jo? To, zvláštní jako, je to divný. Ale je zajímavý, že jakoby kdokoliv, jakýkoliv režisér, jako pak třeba i píše ten scénář s tím klipům, tak jakoby to tam tak nějak automaticky ke mně a z těch triků to možná cítit, tak to tam jakoby zabuduje nějak. A čím to je? Možná asi v tom, že v těch textech je asi nějaká vždycky jako složka nebo element, který... Texty seš ty, hudba seš ty, takže ty seš erotično. No a to není jakoby... To není o té erotice, to je o tom elementu té ženy spíš. Počkej, já neříkám, jako prostě je tam, je tam něco, jakoby, je tam nějaká energie, je tam nějaký... Já si pamatuju, já jsem můj strejda, to není pravý strejda, ale je to můj vzor jakoby hudební, protože mě jako hodně ovlivňoval hudebně, Jiří Halada se jmenuje, je to saxofonista a v headphones hrál vlastně na začátku takový solo i v tom songu a je to prostě fakt jako světový hráč. Jasně. Jako. A my jsme se tenkrát jako rozpravovali o tom, co vlastně jako tu hudbu posouvalo. A já jsem v tu dobu, když jsem se s ním o tom bavil, tak jsem myslel, jako, že to jsou drogy. Jako fakt, že jako drogy brutálně posunuly hudbu, ať jde od Rolling Stones prostě a tenkrát prostě v Americe to, a v Anglii to frčelo. Fakt jako všichni byli kokain, hrák, prostě Miles Davis. Všechno jako všechno to jelo a v tu dobu, kdy to jelo, tak ta muzika se brutálně změnila a vlastně strašně to jako nastartovalo změnilo nebo jiným směrem. A jako ten syn mi jako by rozporoval v tom a nakonec jako řekl větu, že vždycky tu věc jako měnila a nebo to téma i u těch feťáků, když se řeknu takhle. Tak to téma vlastně nakonec byla láska, ať už to bylo jako šťastná, nešťastná, tak vždycky vlastně v těch textech se odráželo, protože ta láska je vlastně i to, jak my jsme spokojení. Jasně, chápu. Jo? Mm-hmm. Ať to je jakoby v rámci přátelství, nebo s naším jako protějškem, nebo s naší rodinou, tak nás to brutálně ovlivňuje. A vlastně, když si poslechneš ty nejkrásnější a nejdůležitější texty, tak vždycky tam je nějaký tady ten element té lásky. A takhle to vnímáš. A je to jedno, v jaký formě to je. Takže jakoby to vnímám, že to je opravdu nějaký neviditelný hybatel těch věcí. A tohle jsem říkal v rozhovoru v rádu Wave, že i ty repeři třeba jako House prostě a Bitches, tak možná je to i taková metafora pro tady to, víš, jako. Rozumím. No hele, já na konci vždycky nesmím zapomenout poděkovat klukům z AC Production, takže vám děkuju a že
Děkuji tobě, že jsi moc nedotýkal, že to všechno odfungovalo a tak, nic se neposralo. A mám pro tebe samozřejmě tady připravený nějaký dárky. Každému hostovi dám na památku, aby něco dostal. Tak doufám, že jsem trefil aspoň nějak jako velikost. XXS? No, ne, to... Klukům jsem zadal, aby dělali M-ka, oni nám přivezli nejmenší L-ka, ale nejsou, no, bude ti to asi možná trošku větší. Ty máš rád barevný, aby to bylo, tak jeden z našich majitelů si udělal takovýhle, mi udělal takovýhle krásný merch, takže tady máš od nás na byl památku. Byl jsem na pivu s Pantátou a přežil jsem. A to nebylo těžký přežít. Důležitá věc, která se týká každého hosta, my, já dávám každému našemu hostovi takhle hezký odznáček, je to odznak Štamgasta a ten, když budeš mít kdykoliv sem přijdeš u sebe, tak vlastně dostaneš 10% slevu na veškerou útratu, takže... Já si myslím, že 10 jakoby... zdarma. No, každý desátý zdarma. Každý desátý je to 10%. Já ti moc děkuju za povídání a zakončil bych to asi ty, abys to zakončil ty nějakým jako posláním. Já ještě vždycky představuju dalšího hosta, tentokrát nemám, protože my teďko o prázdninách natáčet nebudem. Takže na září jsem ještě jako neoslovil, mám tam rozjednaných pár hostů a brzy vás o něch budeme informovat. Takže rozloučení na tobě ještě, páne. Moc ti děkuju za tvůj čas teda. Děkuju ti za krásný povídání a jak ty říkáš, jak potřebuješ, aby to na poprvé s tím člověkem sedlo, tak z tebe jde ta skvělá energie, která mě baví a pro mě jsi jako fajn kluk. A já díky moc za pozvání, vážím si toho a je to vlastně příjemný dávat rozhovor a k tomu pít pivo, takže je to vlastně můj první takovýhle rozhovor a jsem za to rád, takže děkuju. Tak jo, tak děkujem.